Ale vítejte u mého dalšího komentovaného videa, nebo chcete-li let's play ze hry Ryzen 2. Ano, slyšíte mě, Xerdesevak vás tady všechny zdravím. Po delší době u této hry Ryzen. V minulém díle jsme se konečně dostali do pirátské zátoky, jak vidíte, samý pirát. Kromě ženských, nebo jo, ženský jsou tady vevnitř, ano. Naše milá... A... Holly? Holly je tady? Také... Jsme se už zbavili, nebo zbavili, odešla Petty, protože kapitán řekl jednu věc, když chceme získat reputaci pirátů všech a chceme, bych to řekl, a chceme být přijati do posádky, tak musíme získat si všech jejich důvěru. Tak já kouknu sem, já se jdu někde vychrápat. I've heard things about you. They say you were kicked out of the Inquisition. Aha. A co dál? My point is, people who come here looking for trouble Cetresu. Will find it. I'm not looking for trouble. Not that I don't enjoy the fighting, but you look like you wouldn't know which end of your saber is the sharp one. Then maybe you can give me some pointers. Mm-hmm. Ha! That I could. But you muck me about and parts of you will never point at anything again. We clear? Got it. Got it. To také svičí souboj. Can't hurt. At least not when fighting you, it can't. Tak tady pojď. Come on then. A. No jo, broky. Vamp him. Haha. Nebuju, buju jak pravý pirát. Bez... Žádná čest tady nehledej v této. Jo, idiot to je. Co Morris? You're new here, aren't you? Morris, at your service. I'm with Captain Steelbeam. Steelbeam. What's to do around here? Chlastat. Without any gold, not much, I'm afraid. No gold means no rum, and even worse. A žádnou společnou krásný dám. Company some fine ladies. Konec. Co ty, Fred? No meat to cook. Tady. Ha! Rookie's luck. I think you deserve some kind of reward, don't you? Mm-hmm. Greedy bastard. Take a rum. You can fight, but a real pirate also needs to be drunk. To je pravda. Ah, slyšel, že není voda. There's no water. Useless bastard. Can't do anything they're told. Unless it's drunk and fight. I told them someone has to go see Fence and help guard the gate. Probably didn't threaten them enough. Go make yourself useful. Send someone to the gate. Not some slacker, mind. Where are the water carriers? To je dobrá otázka, dobrá. Probably drunk in a ditch, but they should be by the lake. Head toward the gate, stick to the right. Colby, Dogs and Foster should be there, doing bugger all as usual. Tak jo, tak konec. Tak já se jdu nikam vyspat, najdu si někde postel, postýlku. Asi nahoře bude někde postýlka. Mind you don't get caught. Huh? Cože? New here, are you? Just stay put down here, all right? Why? Because that's Boozer's room upstairs and Alistair is guarding it. Mm-hmm. Recently some stupid bastard tried to steal from it. A very stupid idea. Kdo si? So who are you? Elia. I'm the brewer. Because I sold the recipes. So you must have recipes. Well, not for everything, but right now I'm working on a Bloody Mary. I'm more of a rum man. What's the cup? So what do they do for you? Pep me right up. Nothing like a Bloody Mary if you're feeling a bit down. Just knock it back and let it work its magic. Any chance of getting the recipe? You better go see Booze first. Okay. Can you get me the Bloody Mary? Jo, zatraceně. Dej mi. The most important ingredient is bloodroot. If you bring me 10 of those, I'll give you the recipe. To beru. Sounds like a lot of work for a drink recipe. Hey, nothing in life is free, but you don't have to collect them all yourself. I have my sources. Zdeřinu kořínky. Where can I get the roots? Kořínky. I've got a deal with Colby, one of the water carriers. He gets me the blood roots, and I'll give him rum. But I haven't seen much of him recently. Okay. I should go see him then. Maybe he's got some spare.
A já chci se vyspát zatraceně. Lola? You're a fancy one, aren't you? To mi říká každá. Jsem fešák. Počkat, no jo, a tak kde se vyspím zatraceně? Tak asi si vyspím jako starý námořník a lodi. Au, ty krásu, ale mi to zabilo skok. Only if you're buying, you mad. Teď budu pořád tyhle dva hádat. To swimming with bow-legged. No, not that one. Aye to that. Jo. Postel. Spát do dalšího rána. V kapitánské pokojíku jsme se vyspali do růžova. Hop. A nebo trop. Tady je nic. Tady asi užitečného nic nebude. Já se kouknu. Nic. Co to je? Jo, ozdoba jenom. Mapa, váhy. Oh, only if you're buying. You'll have a lot to do now. Hope you're ready. We can talk here for a while. Come on. Okay. Mluvila si o přísaze. You're talking about the oath. My father will only take us with him if you join the crew. You'd have to swear the oath. What's that mean exactly? Nothing major. Oath of loyalty to the captain, and if you break it, he can kill you. Ugh, only if you're buying, you mad old fuck. Ta holka to všechno bere tak s klidem. To rum and gold. Tak dobrá, tak já... No. Dukou... Co to je? Ano, buky maky. Zeptám, jestli nebude potřebovat něco i tenhle. Ale ten asi z posádky není, tento človíček. Puškař. Tak nic, škoda. Asi u vodopádu říkal, jo, hostinský říkal někdo u vodopádu. A flákači. Let's get this fucking sorted. Too fucking right. Kurva, že je, so tak I'll já go. Fuck off, I'm going. Co jste pánové děle? Curtis sent me. You haven't got a fucking clue about this. I'll handle it. Not fucking. It's nothing to do with you, so best piss off. Tak jo, frajere. Not fucking. Co se tady děje? Remind me why I ever came here. What's going on with them? To mi řekni. We're all water carriers. Where's bloody job? Jak vypadá to všechno? To mi říkej. Me, I'm new. Dogs are foster there. Can you pull that? Kde z vás? Že sbíráš krkavice. I was told you collect blood roots. But when I get the chance. Have you got any to sell? Only currency I accept is rum. Je to rum, jednu lavu dostaneš tři koříky. But I prefer a bulk buyer. Tři rumy za 9 krkavicí. To je dobrá, to beru. 3 it is. If you want more, you have to harvest your own. To je dobré. No. Curtis sent me. One of you needs to transfer to guarding duty at the gate. We know. But those two are having a little disagreement about who goes. A proč to ne... Aha, proč to neudělal? Proč to neuděláš ty? Then you do it. Why not? Well, for one, they won't let me. And two, they'll beat the crap out of me to make sure. Ty se lepí rád. You ask them if that's what you want. What did they do to end up hauling? To někoho zabili. What do you think? A pub brawl, of course. Foster threw dogs into a rack of Booze's best reserve rum. Lucky Booze didn't kill him there and then. Not fucking likely. It's me that's going. Tak jo, pánové. Shy one, are we? Nothing to say for yourself. Like fuck. You're fighting over what happened at the tavern? Fucking right. Curtis is pissed off, so he sent me. Tak, tak. So you get to decide who's to do guard duty. Pick me. It was him that fucking started it. Like fuck I did. It was you. And I should be the one gets a cushy job. Ale pánové, nehádejte se. You will. You want a fucking star something? Get a grip on yourselves. Takhle, půjde Cole. Colby's going. It's a smart man who knows how to benefit from someone else's fight. What? That little fucker? No fucking way. No fucking. Listen, how about this? We'll fight. If you win, the little fucker can go. If I win, I'll go. Sound fair? Okay. So what about me? You can fight him if I lose. Fuck
I want to go first. Fuck off. Fuck off. Listen, I'll be the first to face him. Put that thing away. That's not like it. Kdo se mi postaví? Nejprve mi dva. We'll fight first. Suits me. They can watch while I give you a good fucking going. Ha, to uvidíme. To budeš pořád kurvovat. You wanna say fuck a few more times or do you wanna actually fight? Cheeky fucker. Netrofala. Alright. But you try to run away and you lose the fight. Got it? Okay. Bring it fucking on. Get into him. Have it. Tu máš na guláš. Pět. Teď ty. Dáváš nebo ti má matku, nebo ti má začít lámat kosti. To je škoda. Your turn next. Now you'll learn a thing or two about fighting. Rád bych mu vyhrožoval. And remember, you run, you lose. A jo, pojď, konečně. I'm gonna enjoy this. To říká ten tvůj kamarád. What are you waiting for? Tak se ti ho líbí. Ještě nějak pracha broky dostaneš. Dobrou chuť. Chudák. Už to má za sebou. Žere hlínu. Ale ne, ještě červy. What was that you were saying about getting your ass kicked by a real fighter? All right. I know when I'm beaten. So I won both fights, yes? All right, so it's back to war hauling. Bollocks. All sorted. The job's yours. Konečně. I'm really getting out of here. Great. Then get to your post. Hang on a moment. Yeah, try and overlie his Bloody Marys. It's not bad stuff. Díky. A ty už padej. Víno. Voda. Truhla. Pojď, tam bude. Berem všechno. Zlatý jetel a pokračujeme dále. Tak uvidíme. Nějaké novinky. Co tady bude? Hele, nějaká klidná, romantická zátoka. To je pěkné. Hele, X-ko. A za teda ceně. Za teda ceně. Dejte mi pokoj. Nažer se olova. Ty pse stekla. Ty jsi ale hnus. Zatraceně. Jeden mrtvej a já jsem taky plno mrtvý. Už ne. Naštěstí mám rum. Rum spraví všechno. Když není pančovejnej, tak spraví všechno. Au. Ty kráso. Jdi tady jak psu. Havěť zatracená. Au. Pětka. Tu máš, au! Tu máš, další. Tak, to jsou kotrmely jak v cirkuse. Tak, pravý námořník. Hop. Dvojka. Ušetřím si kulky. Ucítíš chladnou ocel. Tak tě proborával, seká, tu máš. Tu máš, tu máš, tu máš. A je po tobě. Pětka. To jsme vyřešili pěkně. Tak určitě. Tady máme mušly. Vykupem poklad. To je poklad, který jsme vyhráli v chlastací soutěži. To je dobré vědět. No tak co? Tak už to bude. Dotáhej to. Let's see what we've got here. A obrajnův poklad. Pojď, co všechno tam má?
Doufám, že něco. Wow! Tak to je hustý, vzít všechno. Tu už máme inventář. 1564 zlatých. To je pěkné. Moc dobré. Asi si vezmu zbraň. Podívám se, co je tady. Jaguar zatraceně. Tady máš Jaguar. Broky ochutnáš. Zatraceně vedle. Doufám, že si ti to líbí. A máš tady ještě jeden. Nic tebe nezbylo, nic. Nic tebe nemůžu vzít, nic. Tak nic, škoda. Doufám, že se tady zase objeví. Hele, kokos. Máme tady květí, květ. Je tady něco v této zátoce? Asi ne. A to je hnus. Tak co je? Pit ho. A kam střílíš? Střílíš vedle. Tady. Pit ho, tu máš. Tu máš, ochutnej ocel. Ty potvoro. Pětka. Tyka dílko. To je ještě jeden. Dobrák. Ty kadlo. Tu jaký střídek za chvilku mi jdou všechny kulky. No! To je hnus, pánové. Tu máš, doufám, že se vám to líbí. Ty krásu, další, to si děláš ze mě legraci, to je nějaká schůzka, rodinka. Jste jí udělala piknik, nebo co? A teď ty zbyly ty velký. Vedle. Co do mě sekáš? Bum! Ty krásu, ten vydrží docela hodně. No pojď si prosím, synku. Broky na něj moc nefungujou. Vedle, skvělý. Tu máš, vedle. To je, padni ty krásoký obrovský tank. Bum. A pojď. Pojď ty, zmutovaná besty, nebo co ty, obrovský kráb. Vrať se do hlubin, odkud si vylez. A je po tobě. A ještě ty. Úsměv, dostaneš proky do ksichtu. Ne, nelíbí si ti to, ale mi se to líbí. A za chvilku je po tobě, no pojď. Vedle kamaráda pěkně si dej místo. Ty krása. Pojď, mušle. Vše předměty. Mušle, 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 kde jsou mušle? Tady. A máme perlu. To je pěkné. To je moc pěkné. To je další mušle. Zase! Dva dokonce. Zatraceně. Odkud se berete, jestli nikde líhnete. Dostaneš do ksichtu brokama. Úsměv. Jo. No pojď si pro posinku. No pojď si pro posinku. Od tatínka, no pojď si pro hubana. Au. Ty krásu. No pojď si pro huby. Pojď. Dostaneš olovou. Pusu z olova. Au. Co? Zlobí se, viď? Dám si velkýho kraba. Dám si sebe kraba. Peču se tě. Co máme tady? Zlatý je to. Myslím, že máme proviantu zatím dost, statek. Co tady je? Mák? Makové pole? To asi nahoru nevylezeme, tak se musíme vrátit.
Tak kromě Westwood tady nic zajímavé fakt nebylo. A aromatické zátiší to taky nebylo. Obrovský kraby. Kraba. Co je tohle? Tady se udělal někde po koutku, tady se někdo co? Tady se jako někdo udělal hnízdo nebo co? Vypadá to tak. To je nic. A prasátko, kanec. Kanec jedna. Ty prase. Aj po prase, ty. A vez. Tu máš. Mečem do tebe, šavlí do tebe. Tu máš, tu máš, tu máš, tu máš, tu máš. Au. Kvičí. Před námi vidím něco. Vidím loď. Ale prádlo tady někdo slyší. Černý oleandr. Truhla. Grog, rituální lektvar. A zlato, berem všechno. A ta kořist vše, ta rostlinka, má k regenerace, aha, černý olej, takhle k regenerace, to je škoda. Dopis, nebo rošiny hradis, vypovat vlastní, bych chtěl jednu kapku inkvizi, jako už nemáme, že ale něco krupný za zůstáte, brali hovarníků. Juhu! Já skočím skočit dolů, takhle. Počkat, to asi nepůjde. Tak já to radši zoběhnu. Nebo room. Takhle to vezmu. Pro jistotu. A. A. Rozdáme se, jdem se vykoupat. Kouknem se za ten, tady. A hodím, a. Ohýnek si dáme, pojď, táborový oheň. Dáme. A všechno upečem. Získá nám proviant. To je nějaká kytička. Jo, krkavice. Krvnice. Tady za... Je to něco? Ne, holá skála jenom, škoda. Tak já se kouknu do úkolu vlastně, co všechno máme. Postava, deník. Lodě v piráta. Osvobodí Larga, krkavice máme. Obchod s cukrem, tak dáme. Obchod s cukrem doděláme, krvnice a... Jdem osvobodit kamaráda. Pojď sem, ukáž. Show me what you've got. Show me. Do you need ammunition? No dík. Prodat. Tohle prodáme. Pak prodáme tohle. Pak tohle všechno. Pak líst si necháme. Tykadlo prodáme. Smarag, číši, stříbrná, perla. To taky prodáme. A už máme? Už máme dost. Kouknu se ještě na to, pardon. Kouknu se na postavu. Sláva, střelné zbraně 4. OK. Pojď sem. Muž, kaž mi, co s touhle pistolí. To jsi hodnej. Chci vyrobit vlastní pistol, nechci. Ukaž kritický zásah. Ano, to chci. Show me how to make a critical hit. To se bude hodit. In my experience, son, things only get critical when you miss. Take your time aiming. And aim for the head. That's how you do the worst damage. Díky. That's what you wanted to know, son? Yes, thanks. Go for the head. No, to by mi nenapadlo. Čtyřka, chci umět rychle střílet, ale... Kona zpět. Konec. Umím kritické zranění, jo, ale já budu... Já si chci naučit, jak otvírat truhle, truhly. Tak, jdu tady říct vodu. Cukr a voda. To je to v pořádku. Že voda je tady. Ahoj holi. Počkej, tady jsou nějaké dvířka. Já si jdu kouknout.
Jo jo, klid, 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 já vím, musím to pokusnout. Tady, tam se nechodí. You've no business here. Jo jo, chápu to. Promiň. Now back to work, you lazy drunken lot. Here's your gold, pirate. Nosiči zase pracují. The water carriers are working again. Then you deserve a drink. To water and make it rum. A co rum? What about the rum for Steelbeard? Mm-hmm. We've got water, we've got sugar. I'm a happy man. You've run enough. I'll talk to the old git. Rum musí přijít. Můžeme se naučit? Can you teach me something? Like what? Jo, aha. Léky déle, zastrašovat lidi, zpět, konec. Díky. Everyone, we're back in business. A toast to the man who made the rum flow again. Díky, to je hezké. Deník, úkol, obchod s cukrem, pochce dohodl, krknice, osvoboď, hlavní aktivní úkoly a legendární předměty, to víme, titánská zbraň. Stanice. Jde zaříct rum, prosím, měl by se dozvědět, kdo mu pomohl. Tak já jdu s tebou, příteli. A tady si to vysklechneme asi, bych řekl pravdu. Finally crawled out of your wanking pit, you pig shagging landlubber! Ty krása! Only to see if the stories were true about you being sober, you rum-sodden old git! Wanting two crates, and I won't give you more than seven for them, got it? So you're here to rob me, then? Five for four! It's you robbing me more like eight for three! Eight for three? Piss off! Seven for three! Pox Renola! Vždycky jsme doplnili říct o pichu. Agreed! 7 for 3 it is! Tak to jo, tak to nemělo chybu, děcka. Tomu říkám pokec na úrovni. Ještě krvnice. Jdem bude zdát? Počká, tu jdu špatně. Au, nejdu dobře. A asi potom za chvilku se vydám do města z pirátského doupěte, zamávám šátečkem. Volky budou všechny brečet, až odejdu. Konec, to nechci. Tebe nechci, ty jsi moc starý. Tady máš svůj krvnici. Here's your blood roots. Fair's fair. Here's your recipe. Enjoy your bloody Marys. Tak jo, skvělý. Ten pak můžu prodat. Už máme všechno. Kolik máme zlata? 1300. Docela dobré. To nechci, tebe, tak. Tak jdem osvobodit kamaráda, který nás naučil už, jak okrádat lidi a jak se plížit. Naštěstí, že džungli podle mě jsem docela perfektně vyčistil, tak už nebude tak nebezpečná. Tudu. A. Tak co? You brought us some reinforcements? Jo jo. That's right. That's about time. I wasn't sure if you needed them though. You think I want to stand here all day doing this? So what are you gonna do instead? What do you think? Go and get that ass drunk. He's a good lad, Colby. You'll learn the job in no time. No jo. Díky, že jsem. A co ty? Rum. Tastes better already. To je hezké. Rum. Teče z hora dola. Rum. Ho, ho, ho. Já jsem pirát s rumem. Ho, ho, ho. Přišli jsme odtuď? No ani nevím. Asi myslím, že ne, ale tak to je jedno. Ne, nepřišli, protože to není vyzbíraný. To všechno vyzbíráme. Cestou. Termítí dělník. Tak ukážeme si, když si dáme ten kritický zásah.
vedle zatraceně. On po mě co hází, co po mě pliveš? Co ti matka neučila slušnému vychování? Kousat jo, ale plivat ne. Zatraceně pliveš po mě. Srp, díky. Rád si z tebe něco vezmu a prodám. Vždycky se všechno hodí. To je po mě plivali, to jak nějaký futaj blíci. Jim hamba nefackuje. Ale most tady je. Krevnice, krevnice. Mák, regenerace. Hele. Byli jsme tady vůbec? Hra je uložená. Zatraceně. Vypadni ode mě. Au, zatraceně, ty jsi hnus. Tu máš. A nažer se olova, ty nemrtváku. Ty mrtvá stůro. Ty kráso, tak to je hodně nebezpečný. Tak doufám, že se tady to vyplatí. A vyplatí. Zamčeno! Chodíte do háje. Ček, objeví nějakou skrýž. Hlídá ho ghoul, nebo ghoul. Bůh ví, co to je za nemrtvou potvoru a člověk nemůže ani otevřít bednu, protože je zamčená. No tak, to je moc. Tak já si vydám na cestu. Zase, opět. Bylo mi to stálo můj kejhák, můj krásný život. A nemůže to otevřít, skvělý. Hele, opička. Tak tudy jsem šel. Tak já jdu do města a tam se s vámi asi rozloučím, protože ten let's play už bude tak přes 30 minut. Už nevím ani, jaké je to číslo tohoto let's playa. Začím mám přichystanou zbraň, co kdyby náhodou. A tak asi nic. Hele. Houba. A jsme zase v džungli, opět. Tohle překvapení, z džungle do džungle. Tam jsem byl nahoře, ano. Take care. Řekl jsi něco? Put that thing away. Jo, neštvi mě, dostaneš pár broků. Do obliče, do ksichtu. Tak já se kouknu tak na mapu. Jo, mohl bych použít rychlé cestování, ale nerad cestu, tak jsme vlastně byli tady, pak jsem šel tady, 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 celé, tady jsme to prolezli, pak jsme to prolezli úplně celé, tady, tady, tady jsme to celé prolezli. Bych řekl, že takhle, to znamená, že mi chybí tady tohle. Tohle, tento kus prolézt, ještě tento kus prolézt a pak tady to celé prolézt. OK. Už víme, co mi všechno čeká. A neminem. Teď jdu osvobodit našeho pirátského kamaráda. A než ho osvobodím, tak udělám jednu věc. Přesně tady se rozloučím a příštím let's playem bych tady pokračoval. Tak řeknu jako vždycky, co říkám na konec, tak doufám, že se vám tento let's play nebo komentované video líbilo. Bylo bych moc rád, kdyby ano. Jestli jo, tak dejte palec nahoru, přidejte nějaký komentář a jestli jste tady poprvé a líbilo se vám, tak dejte odběr našeho kanálu Herní pořad Fagus. Byl bych moc rád i za celý tým, tak zatím mějte, já se tady před vámi uložím. A je to Xardes díl 7, wow. Xardes. Xardes díl 7. OK, tak to uložíme. A ještě se vám ještě jednou rozloučím, mějte se a nikdy na viděnou naslyšenou.